Dům, který vám dnes ukážu, je pro současné majitele už moc velký. Prožili zde ale velkou část svého života, vychovali zde své děti, byli zde maximálně spokojeni a pokud by nemuseli a bylo jim o pár let míň, tak by se z Kohoutovic určitě nikdy nestěhovali. Tento vícegenerační rodinný dům se rozkládá celkem ve 4 podlažích a je tak určen spíše pro početnější rodinu nebo někoho, kdo ve spodní části bude podnikat a nahoře bydlet. Dole pod námi se nachází ještě prostorné sklepy a garáž, ale ve videu si je ukazovat nebudeme, ať se nezdržujeme. Protože všechno si můžete v klidu projít díky virtuální prohlídce, která je umístěná na webové stránce domkohoutovice.cz. Pojďte se se mnou raději podívat ale na zahradu. Nyní už jsme v prvním patře, kde najdete prostorný obývací pokoj s krbem. A na druhé straně pak kuchyně s balkonem a výhledem na západní stranu. Určitě se sluší říct ještě pár čísel. Dům byl zkolidován začátkem 80. let minulého století a od té doby neprošel žádnou zásadní rekonstrukcí. Vše tak čeká na vás, abyste si to tady udělali podle svých vlastních představ. Co se týká výměry, počítejte s tím, že každé podlaží má cca 75 metrů čtverečních. Ještě nejsme na konci, ještě nás tady čeká jedno patro. No a úplně nahoře najdete 3 samostatné pokoje, kde každý má svůj vstup na balkon a stejně tak jako v přízemí i v prvním patře je tady koupelna s toaletou. Pokud vám náhodou video prohlídka nestačila a chcete jít víc do detailu, mám pro vás dobrou zprávu. Kompletní projektovou dokumentaci, samozřejmě v digitální podobě, najdete na webových stránkách domkohoutovice.cz, kde najdete taky víc fotek, najdete tam 3D sken nemovitosti a stejně tak i vizualizace. No až to celé prostudujete a budete chtít dům vidět osobně, tak mi zavolejte a rád vás tady provedu.